Cože mám dělat? Nemačka čudlík. Kuby. No. Nemačkej ten čudlík, nemačkej ten čudlík 4. Co se stane? Stane se to, že spustíš další náhodnou minihru, hlavně to nemačkej, pro boha Krista. Hotovo. Tak jdeme zrovna na to. Máme tady další směsici miniher v minihře, prosím pěkně. Takže jdeme na to zrovna, Kuby. No, jsem mrtvej. Zdravíčko. Já jsem živý ještě. OK, respavnej se, když umřeš, to je pozitivní vibe tady. A tady Jo? ty koule jsou nemilosrdné. Hele, já to asi vyjdu. Já to asi zvládnu. Jo, zvládl jsem to. Dal jsi to? A kam mám jít? Výborný. Hop, tady. Furt rovně. Jo, jdu rovně. A co je tady ten opár? Proč jsem umrzl na nějaký opár? Jo, aha, já musím počkat, až to přejde. Až přejdou sněhové bouřky. Jdem, pojď banana hede. Jdeme na to. Tam se mi lesknou podrážky, ty. Já jsem si myslel, že se ti leskne něco jiného, ale klidně. Sakra, co tady máme dělat? Joha. Nice, mám to, jsem tady. Nice, takže Kde pro pak vás tě mám? běžím, tak pojď. On tady Severní pól tady, mám to. Jsi nahoře, ahoj. Oh yes. Tak let's go, jedem dál. Pozbíráme tady penízky, tak. Aha. Máme utíct, tak jdeme na to. Musíme nahoru, jo? Já nevím. Jo, tady to začíná hořet. Dolů, to je hloupý nápad nahoru. Aha, to mi nikdo neřekl. Já jsem to nestihl. Taky jsem to nestihl. Nevadí. OK, tak jo no. Zkusme další minihru. Kutálející si koule. Furt ty koule tady. Počkej, on se zastavila. Ji někdo zastavil. OK. No, nechápu to. Tohle bylo divný, ale zmáčknu čudlík. Yes. Co tady máme dělat? Tady něco padá. Běhej, meteority. No tak to ne. Tak to jsi neřekl. No tak to jsem neviděl, to je... No tak tohle bylo hodně těžký, tyjo. Tady musíš, já jsem si myslel, že musíš na tu druhou stranu, ale opak je pravdou, že musíš vždycky úplně nejdál na druhou stranu, co můžeš. Teď jak to odpálí. Já jsem myslel, že se tomu stačí jenom vyhnout. A teď smačnu čudlík. A tohle vypadá jako... Nevím, jak to popsat ani. Doprava, doleva, skok, doprava, skok, doleva, doprava, doleva, dveře, jsem tam. Nice. Penízky. Smačnu ten čudlík. Mačkl jsem ho. Ne, nezmačkl. Zmačkl tady Banana Head. To je to samý, akorát ze skákání. Také obíčka, fajnové. Lobíčka. Wallridy, no jo. Aha, nedal jsem to, výborně. Tam. Výborně, nedal jsem to. Padám dolů. Kobe, smačni to. Jo, tady nepřežijem. Kam ty jsme reálně jak sušený maso pod lávou. Z vrchu padají kostky. My umřem. Neumřem. Nevěřím tomu, že se to zastaví. Okay. Nice. Yes. Aha. Kobe, ukaž ksi. Tak ten tvůj zrovna není o nic lepší jako. Prašek neskvělý. Tak mám jít. Musíš něco najít. Já jsem něco našel, tak... ale to asi nic není. Chceš říct, co jsem našel? Co jsi našel? Hovno. Ruby. Já už ani nevím, kudy se dostanu zpátky. Já nevím, kde jsem. Já jsem tady našel nějakou ohrádku. Nějaké poparané bloky. No, nevím, co jsem měl tak teda jsem spadl zase dolů. Jo, to je. Jo, aha, to nevidíš jenom. To je dobrý. Počkej, se tady zvýšila hladinka testosteronu. Ajajaj, ale já jsem sebral něco navíc. Vzal jsi červenou penízku? Pořád. Aha. To je za 3 obyčejné penízky. Tamhle, vidíš ho, ten červený tamhle. Jdu pro něj. Nejdu. Oh shit. Ne. Vemu si tady aspoň zlatý penízky. Co to je? Další parkour. Já jdu teda asi jinam, než jdete vy. Jo, my stavíme toho sněhuláka, já říkám, my stavíme kouly. Máš to? Brambory! Výborný. Čím my hážeme koule? Na. Chytej. Je po něm. Chytej. Jau. Chytej. To je zgebni už. Kuby. Nechde. Já tě tam vidím. Yes, je mrtvej. Kuby. My jsme vyhráli? Jo. Ty furt po mně házíš, ale. To nevadí. Musím to zmáčknout. Rob the bank. Let's go. Nekrát banku. Schnitzel. Jo. Escape.
Sežáhl mě laser. Já tady na to počkám. Počkám tě tady v autě, aby jsme rychle ujeli. Nice, mám Máš to. Nice, tak Jo. rychle do auta jedem. Jedem, let's go. Kde, počkej. Tak co je? Já chci smáčknout čudlík. Jo. Jo, co to je za koulík? je? To je kopec To bylo randy, dobrý. jo. Kopec randy. Tady máš černou díru. Co tam je? Wow, drak, šestera. Run. Aha. Aha, já se nedoženu. Teď už určitě. Ty, až na začátku, jo. No jo, pravidla jsou pro všechny stejný, víš jak to je. A přeběh jsem jedno kolo navrch. Mám to! Kdyby se dalo běhat aspoň. Tady si musím pozbírat ještě ten poklad. Zvládl jsem to, Kuby. Já ne. Sauru se může jít vysrat. Saurus? Sauron. Koukej, co jsem si koupil, děj, jsem si koupil energetiák. Dělej, vypij ho. Mňam. Co se mi to stalo? Mě napuchla hlava a letají tady všude bomby. Už mi odpuchla, už nemám napuchlou hlavu. Ty vole, dívej, já znovu. Ty vole. Já jsem fialový. Takhle stej to furt. Když mě to chutná. Bude ti blbě. No, to je dost možný. Kuby, na zdraví. Ano. Jakou barvu výborný. typuješ? Zeleno! Ty vole. Jsem jak Ran. kaktus. WTF? Ran. Skáče to za tebe. Jo. Proč mám zaječí uši na hlavě? Nevím, ale někdo to úplně cheatnul. Hopa, mám to. Tak pojď. Mně ještě zbývá pár kostek. Kuby, teď jsem proměnila hlava na mrtě hezkou zelenou. Ne. Jo, na limetkovou. Nice. Co to je? My jsme proti sobě. Já nevím, co mám dělat, jako. Musíš co nejvíc balónu dát na druhou stranu asi, nebo já Jo. nevím. Hele, jo. Tak když ten modrý, jak to chytáš? Ne, já to nechytám. Já to vidím, že to chytáš. A kdy bude konec, jako? To netuším. Ty jsi to vyhrál. Vyhráli červený. Nice. Co to padá? Sněhové koule. To jsou sněhulákový koule. No, Kuby, tak to nechceš. ať tě netrefěj. To zrovna sněhulák dělá bobky? Stojíme pod mísou pana sněhuláka. Zmáčknu to! Yes! Tyjo, jedem na Havaj. Parkour. Už! What the fuck? Run. Run. Půjde, Kuby. Dobře. Je to doma, je to v suchu. Dali jsme to, nice. Dal jsem ponožku do výfuku. Ty vole, to je krása, Ježíši Kriste. Už jsem se spálil, ty vole. A jo, ty se nesmíš být jako na sluníčku, nebo co? Já nevím, tohle je prostě random shit. Tak tohle je boží. Banana koko. Počkej, si do toho dám ještě ten drink. Kuby. Já jsem ti dal taky nějaký pitíčko teď. Na mě. Zbouchnul. Jo, jsem byl bomba. Pijte energetiáky. Zmodrávám potom hlava. Padám. O, tady někdo vyhozuje prachy. Money. Money. Oh! Sakra. Jo, tady je, on tam běhá fízl, Kuby. Propust mě na kauci. Musíš mě odsud se pomoct dostat, Kuby. Ne. Musíš mi poslat dort s pilníkem. A jak tě mám? Musíš mi poslat No, dort s pilníkem. Já tady zatím mezi tím budu pít tady ty lahodné energy drinky. Nice. Oh ne. Ne. Mašnul jsem to já. Ne, Já se aspoň napiju. Budem alieni. Tak ne. Jsem si tam radši skočil ještě jednou. Jo, oranžovou jsem ještě neměl. Já hořím. Aha, ty se musíš uhasit. Aha, Ty kráso, to bylo těsně. nemůžu to říct jako. Těsný jak kšandy, tyjo. Oh, co to je? Dodge laser? Jaký? Oh shit. Sakra. No WTF? A je z toho zoranžověla hlava. To je hrozný, co? To je katastrofický. Mám to. Yes. Pizza. Au. 67. 67. Yes. Mám to. Yes. Mám 37 tady. Já jsem to nemohl najít vůbec. A s tímhle donáškou pici se s vámi chceme rozloučit z téhle minihry, která se jmenuje Don't Press the Button. Kuby, jak moc se ti líbila tahle minihra? No, pokud zazvoníš, tak určitě se mi líbila.
Každopádně pokud dáš odběr, Pokud like pozve. a koment, tak to byla ta nejlepší hra na světě. A Kuby, čus! Čus. With